Ahoj, jsem Maki a dneska tady máme zase videjko s Vendou. Čus. Dneska tady máme Panika 2. Vytvořili dvojku, kdo nevíte, tak Panika 1 jsme celkem dost často hráli, už je to nějakou dobu, ale sem tam jsme si to zhráli i na stream. Vím, že se tam pár lidí objevilo, že vůbec nevíte, o co go. Máme tady dvojku a už jsme to s Vendou teda hráli, to už můžu říct, dokonce dvakrát, přežili jsme oba dva. Je to úplně nová mapa, nové věci a takhle. Na začátek jsme si dali nějaký kody a máme tady, mám 1000 coinů a můžete si pořizovat jak nový ty zametače, který vlastně chytá jako ty killeři, budu říkat. Zároveň i zbraně, protože, nebo zbraně, oni jsou to nožíky, který má vlastně ten zabiják v rukou, když po někom jde. Takže, Vendo, jdeš si to koupit, nebo jsi skupoval, nekupoval? Já už mám equipnuto, koukej, mám nějakýho kuchaře, nebo jak se to jmenuje. Dobře, já si dám jenom jednou, 5 kg si nechám, chápeme se, budu šetřit, protože novej ten... Oh, mám nějaký toxický nůž. Co? mám toxický, já už ho mám na zádech. Ukáž, Vendo, počkej. Oh, jo, takový modrej z krví, koukám na to, takový doktorský mi přijde trošku. A já mám no, toxický, ale... Já, jako kuchař. No, mám tam vlasy a není to moc vidět. No. To nevadí. Vůbec nevadí, my se vrhneme rovnou, dáme do hry teda... Pokud se tam někdo s náma připojí, protože nechceme to hrát jenom ve dvou. Vypadá to, že to stejně budeme hrát asi v málo lidech, ale co se dá dělat? My si to chceme prostě zahrát, ono je blbý, že předtím tady bylo hromada lidí a začala hra a všechny je to portlo a nikdo se nepřipojuje. Nevadí. Co je úplně skvělý, mapa je úplně nová, zároveň tam jsou přidané 3 nové lokace v podstatě, takže to rozšířili, takže bych řekla, že hrát za toho Panika, za toho zametače tak je mnohem složitější. No, určitě. Jak to říct? Opět jsme v obchoďáku, klasika zelenina, má svůj box. Máme tady dokonce takový menší fast food, dokonce tady máme i lékárnu a po případě tady vidíte pet story, to je hodně v dálce, ale na to si koukneme, tady máte teda medicínu, nebo lékárnu a tady máme pet store. Takže je tam toho dost. Jinak nezapomeň na coiny. Ano, co je další novinka? Během toho, co můžete vlastně sbírat, jak to říct, věci, tak zároveň tady najdete i na mapě coiny. A ty musíte doníst vždycky, je to takovej box. Bankomat. Bankomat, ano přesně tak, ano, tohle ten ATMčko. A můžete v podstatě za celou hru ještě si nazbírat 100 kunů, což je úplně super. Máme tady 5 těchhletěch stožárů, kterými můžeme tvořit donut mídlo zmrzlina. Ty jo, okay. No počkej, co mám já? Já mám... Ubrousky, brejle a zmrzku. Jo, já si říkám, že zmrzka by měla být tady, ale tady vůbec není, tady jdu někam jinam. To letí jak žebra donut. Žebra jsou tady někde, ty jsou tamhle. Máme tady 5 na výběr stožárů, který můžete udělat, ale musíte udělat jenom 3, jo. Takže to je úplně super, že jako máte v podstatě na výběr. Bohužel věci musíte mít po jednom, což je trošku... No těžší. Těžší, zdlouhavější, ale jako, co se dá dělat, že jo? Vlastně nic. Já tady poběžím, ono je blbý, že teďka jde za mnou. Super. Hold mu neuteču, co je trošku nepraktický, když máte nějakou věc, jste pomalejší, když ji nemáte, jste rychlejší. Jo, takže teďka já poběžím, on mě sice asi obejde. Tak já to obejdu. Dobře, že jsem se to všiml. Ani nevím upřímně, jestli je teda hráč nebo nějaký bot. Já ti ještě taky neřeknu, taky jsem na tím ještě přemýšlel. Nevšimám. Ale nevím. Ha, jeden už máme, tady si vezmu koníček, že jo? Protože tady hranouty. Máme ATMčko a další nějaký stožár máme tady. Uh-huh, uh-huh. Tak tenhle ten stožár zatím dělat nebudu, tady vezmu koiny a utíkám. Jsem vidíte to teďka, tahle ta týpka mě to trošku začíná předbíhat, protože je rychlejší. Já si tady takhle vezmu. A jdu pryč, jdu někam jinam a najít prostě nějaký jiný stožár. Tamhle máme v zeleně, koukám. Tam máme rovnou 2 vedle sebe, Venda toho asi už má dost sebranýho. Já ne. Musíme ještě sehnat pitlu. Kukuřice, okej, okay, kukuřice, cibule a pizza, okej. Okay. Jo a zmrzlina je ve fast foodu. Tak aspoň už vím. Pro příště, když by náhodou se mi chtěla sbírat, tak aspoň vím, kam mám dojít. Tak dojdeme si ještě pro zmrzku. To musíme až úplně dozadu.
což je na prd. Takže je to mnohem větší, takže bych řekla, že za to panika hrát je mnohem složitější, protože máte toho spoustu, navíc jsou tady tři exity, což je celkem taky dost. Co si budem? Jako, a navíc je to super, ale zároveň je to velký hrozně moc. Je to veliký. Lepší by bylo, kdyby tam byly asi dva paniky, ale řekla bych, že to třeba přidají. Nás úplně překvapilo, že vůbec udělali dvojku, takže třeba to i přidají do budoucna. Nepřibávej to. Bylo by to fajn. Tohle to odevzdám. Ten týpeček jde po mně. Ano. Já bych řekla, že to bude bot, protože když už jsem dál, tak se otočím. No, vypadá to na to. Teď já potřebuji ještě jogurt a stetoskop, ježišmarja, to je na poslouchání. Já zase hledat jiný stožár, protože zase po mně běží. To zvládneš. To tady nevím. Je jogurt. Mám ho. Ale bychom se aspoň tady mohli podívat na tenhle ten stožár, co tam je. Jo, věci, které nechci sbírat. To bylo jednoduchý. Takže dobře, tak jdem sem. Brýle, donut, kapesníky. OK, kapesníky máme tady, ne donut, tamhle ten cupcake. A brýle najdeme v lékárně. Že zajdeme do lékárny. A už vlastně, poslední věc. Mně chybí taky už poslední věc, vlastně jdu pro ty brýle. Tam vidím toho panika. A zrovna ty tam jdeš, ty jako fakt. Jo, já mu utíkám, nebo snažím se. A brýle jsou hned tady na začátku. Utíkej! Ne. Rozdělíme se každý do jinou cestou, ale ve výsledku bychom to měli donést spolu. Teďka si říkám, který stožár, že dělám? Tohle je na straně, ne? Že jo? A on jde za mnou. A já mám hotovo. Já taky. Teďka najdu jenom exit. Tamhle. Budu rychlejší než Venda? To nevím. Co je škoda? Ne, nebudeš. Ne. Získal jsem 205 coinů, což je fajn. Já 245. Je blbý, co nás strašně mrzí. Takže vlastně předtím vždycky jste viděli, dáme back to lobby, teda return do lobby. Že jste byli první, druhý, třetí, co se mi líbilo, navíc jste si tam vždycky zatancovali, teďka vlastně odejdete a vlastně nevíte, kolikátý jste zůstali. Já vím, že to je trošku zbytečný, ale celkem i podstatný, že jo. Jako jo, no. Je to škoda, že to tam nenechali. Nicméně kupuju tak další nožík, schválně co tam získám. Chválně, okay. Točí se to, točí, no dostal jsem to nejhorší, co můžu dostat, jako vždycky. Takže můžeme jít dál. Nevadí, jdeme dál, pojď, Vendo, počíkej. Oh, teďka hrajeme s hodně lidma, očividně jsme se portli někam, kde je prostě hodně hráčů. Je fajn, že se portujete na stejný server s těma hráčema, který jste asi se kterýma jste hráli, což je úplně skvělý. A teďka vlastně by to možná mohla být nějaká šance pro to, abychom byli vlastně i těma panikama, nebo zametačema, uklízečema, no jak to se to vezme, že jo. Ale tak uvidíme. Jsme doposavat nebyli, no to je pravda, to je škoda ještě. Ještě jsme na to štěstí neměli, jinak Pet Centrum prostě sbíráte tady prosím zvířata. A po případě granule. Já sbírám teďko coiny hlavně na začátek. Jo, já jsem ještě žádnej neviděla, takže jsem nic nesebrala. To je hodně špatný. To nevadí, to třeba během té cesty. Už se nám to hezky zavřelo, ano. Je zavřeno. Ano. Ha, 18. Šanci na killera mám 18%. Oh! Hovno! Já měl taky 18%, tak to je pěkně na hovno. Maki, kde pak seš? Rozhodně mu to říkat nebudu. Jo. Rozhodně ne. Takže my si uděláme tenhle ten stožárek, tady si zajdeme, tady po straně půjdeme. A vezmeme možná kuchat. Koníček, že jo, cestou, kdyby náhodou, a my chceme medicínu rozhodně. To prdele, on je zrovna u nás, tak nechceme. No já jdu za tím týpkem, no, protože ho chci dostat. Jo, za tím týpkem, to může říkat každý. Vem ho, ježišmarja, zpomal. Zpomal týpku! Ty vole, on je rychle jak sviň. Já se to vykašlu, to je strašný. Aspoň teďka víme, jak je to složité hrát za toho zametače a no, zda pokud chcete vůbec hrát za něj. To si děláš srandu, oni mají ještě k tomu ty magnety. Takže mě šokli, že jo? Jo, to jsem viděla, že ho tam někdo měl v ruce. Ježišmarja, teďka nevím, co mám vzít. Lékárničku? Stetoskop? Ty vogu, teďka vůbec nevím. Vezmu stetoskop, já totiž vůbec nevím, co jsem tam měla teďka. Maki!
Děkuji, že jsi mě aspoň takhle popostrčil, aspoň zjistím dřív, co jsem tam měla, pokud jsem to vzala správně, anebo ne. Jseš blbka, mm-hmm, ale takže chápu. Špatně jsem to vzala, byla to lékárnička. Super. Já jsem zase staknutý, ježiši. No, vidíš. To nevadí. Co se nám stalo, teda mě už se to teďka neukazuje vůbec, ale předtím vlastně, když jsme to hráli poprvé, tak se nám dokonce ukazovalo přímo, co musíte sbírat, jako vlevo jste to měli vidět, od toho nějakého daného stažáru a od té doby se mi to ani jednou neukázalo. To je pravda, já se taky trošku divím, že se mi to už neukazuje, no. Což je trošku škoda, ale chápu, že vlastně to bylo takový strašně moc jednoduchý, když jste to tam vlastně jako měli ukázaný. Takže první věc my máme hotovou. Jdeme na další věc. Brýle, popcorn, to dělat nebudu, smak je vybíravá. Mýval, to vezmu hned tady, nebo to byla kočka. Jo, to byla kočka. Granule a oční kapky, proto si dojdu, tady si dáme kojník, že jo. Jdeme na oční kapky, jo, zrovna ty tam seš, skvělý, to jsem si vždycky přála. Tomu věřím. Kurňa, můžeš ho kuchnout? Jak dlouho ti to bude trvat, kurňa? No, konečně. Maki? Ne, jsem tady v kanceláři, nech mě bejt. Ne. Kula. Promiň, 5 coinů je 5 coinů. 5 coinů je 5, to je málo. Za 5 coinů, že si tohle dělal? No to ne. Ano. To je vidří duška málo cený. Za Co to že? Bych, no prostě za málo. To bych prostě nedělal. Když má nějaká holka, tady furt chodí do kolečka jak dement, to byla není seru. Maki? Ne. Dobře, ne. No, jdu ještě po někom jiným, no, aby se neřeklo. Už mám jenom jedno sedlíčko, ale ananas. Zubní pasta. Kde je sakra zubní pasta? Že by v medicínských věcech? Jo, taky tam jdu. Třeba tam měla být i zubní náhrada. Co? A neptejte se, proč mě to napadlo. Nevím. Fakt nevím. Tady bych sice mohla vzít takhle tyhle ty 2 coiny, ale jako... Mně se nechce, co si budeme, může jenom jedno srdíčko. Dobře, tak ne, no. Teďka nevím, co jsem tam měla. Pizzu? Možná? Já se vždycky snažím to nějak tebe jako obejít, protože jako nějak zhruba vím, kde seš a ty vlastně vylezeš tam, kudy já jdu. Znova, ty vogo. Jak? Jak se teďko jako někdo nějak glitchuje. Jo, takže v podstatě jako vy, jo, pokud už máte všechno hotové, tak můžete se ještě sebrat všech těch jakoby 100 coinů, který v podstatě můžete získat tím, že vlastně budete sbírat ty coiny a pak teprve odejít. Myslím si, že pokud prahnete po coinech a po penězích, tak se to vyplatí. Pokud ne, dobře, tak já utíkám. Ne, tady je coin. Tak vlastně můžete hned vypadnout. No, takže jako tak. Asi tak. No a ty už máš hotovo, jo? Ne. Jak jako ne? Určitě chceš zdrhnout, viď? Ne, já si sbírám coiny. Mám full 100 a teďka zdrhám. Ty zmetku. Já se tady furt snažím někoho aspoň dostat, ale prostě všichni zdrhají, protože nemají ty dané věci prostě equipnutý, no chápem se, prostě jenom tady prostě běhají do kolečka jak dementi. No jasný, hele, celkem dost lidí. Řeknu ti, jedna týpka má 2, druhý týpek má 2, třetí má 2, tahle ta má dokonce jenom 1. Všichni mají po 2, krom jedný takový tý divný postavy. Mami! Tak má. Super. Tak má jenom po jedný. A vidíte to tady sami, Venna vlastně má ty nožíky, nebo ten nožík, který vlastně má equiplate. Další. Tak ti mo sekám. To je fajn jako aspoň takhle, no, jak už to je udělaný. Tak a už jenom jeden, tadyhle ten ještě, a dobře, on teda utek. Všichni to jsou? Ne, ještě ne. Dva. Jeden akorát je teďka uprostřed klasického obchodu. Jo, to je tenhle ten, který mi tady furt dostává zdrhá. A mají oba dva po jednom srdíčku. Už jenom jeden. Ale vidíte to sami, je to strašně velká mapa na to, bej tím panikem a zabíje. No, navíc mi přijde, jako, no. Že je pomalej, že předtím vždycky byl rychlejší, nebo se mi to zdá, nevím. Ale Venda se s tím... Přitáhnout, no pere, tak, vole, dement. Velice dobře se s tím Venda pere, jako fakt, kousek no. Po kousku. Venda si ji hezky zabil. Dement, furt utíkala. Já bych to tady asi ale ukončila, protože Venda si hezky aspoň někoho zabil, já jsem utekla, získala jsem coiny dvakrát, takže jsem ráda a samozřejmě teďka už můžete jít jenom do lobby a to je vlastně všechno.
Takže tak, můžete si to zahrát, bude to mít v popisku videjka, jako myslím si, že fajn, ale bude to asi buď se to chytne, anebo vůbec ne, buď to bude propadák, nebo ne. Takže asi tak, my se uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.